Černé díry byly vždy ty tajemné masy znášející se ve vesmíru. Něco, na co jsme měli vždy otázky, ale žádné odpovědi. To se ale konečně změnilo. V tomto videu vás seznámím s tím, co vědci objevili uvnitř černé díry. První černá díra. Vše začalo v roce 1916 obecnou teorií relativity Alberta Einsteina. Ten jako první předpověděl, že vůbec existují, když oficiální název černá díra se objevil až o 50 let později. Zatímco někteří vědci Einsteinově teorii věřili, jiní odmítali, dokud nebyl koncem 60. let 20. století objeven Cygnus X1. Při studiu souhvězdí Labutě, latinsky Cygnus, si vědci všimli jasné modré hvězdy, která vyzařovala rentgenové záření a kroužila kolem obřího černého čehosi. Po dalším výzkumu se zjistilo, že se rentgenové záření nepohybuje jen tak samo od sebe, ale že je nasáváno do černé věci, kolem které obíhá. Ať už to byla jakákoliv entita, byla silná a pohlcovala vše kolem sebe. Tehdy věda oficiálně získala důkaz, že černé díry doopravdy existují. Netušili však, že objev Cygnus X1 bude pouhým začátkem. Zanedlouho se zjistilo, že jen v Mléčné dráze může být téměř 100 milionů černých děr. Protože jsou ale těžce detekovatelné, stále neznáme přesný počet. Jak se může zdát jejich několik milionů, což činí jejich studium ještě důležitějším. Podle většiny fyziků na celém světě je černá díra útvar, ve kterém je vše, co do něj vstoupí, astronomicky stlačováno, až se z toho stane singularita. Zjednodušeně řečeno, kdyby do nich někdo spadl, byl by roztáhnut do tvaru špagety a pomalu by umíral, než by se ustálila konečná forma špagety. Toto je jedna z nejděsivějších částí výzkumu, která se černými dírami zabývala. I když je od nás nejbližší černá díra vzdálena 1500 světelných let, tak to stále vyvolává otázku, mohou černé díry pohltit celou Zemi? V roce 2021 se vědcům podařilo zveřejnit první jasnou fotografii černé díry M87. Černá díra byla focena několik nocí po sobě a s každou další fotografií oni vědci shromažďovali další a další důkazy. A díky tomu se jim podařilo zjistit, že má černá díra 3 vrstvy. Není to jen jedna jediná zející díra v nicotě. Abyste se vůbec dostali k částem nicoty, musíte se dostat do prvních dvou vrstev. Je zde vnější a vnitřní horizont událostí a následně singularita. Kolem ústí každé černé díry je hranice, kterou pojmenovali jako vnější horizont událostí. Pokud se něco dostane do tohoto bodu černé díry, tak to tam buď zůstane, nebo je to na cestě k singularitě zatlačeno hlouběji do vnitřní vrstvy. To proto, že gravitace je v celém horizontu událostí silná a konstantní. Aby se odtamtud něco dostalo, muselo by to cestovat mnohem rychleji, než je rychlost samotného světla, což se zatím ukázalo jako nemožné. Gravitaci na Zemi možná považujeme za samozřejmost, ale kdyby byla jiná, nemohli bychom přežít tak, jak přežíváme. Po horizontu událostí přichází singularita. To je bod, kde se nachází většina hmoty a kde je vše stlačeno na jedinou částici a stane se v podstatě ničím. Uvnitř černých děr nefunguje fyzika tak jako na Zemi, nebo jako ve většině námi prozkoumaného vesmíru. Ještě horší je, že každá díra je jiná. Jedna může mít úplně jinou gravitaci než druhá. Abyste tedy potenciálně věděli všechno o jedné konkrétní černé díře, tak musíte začít úplně od nuly. Problém je v tom, že vědci nemohou černé díry studovat tak jako hvězdy nebo jiné planety. Studují je tak, že zkoumají záření, které černé díry vyzařují, a dále také prach a plyn, který je kolem nich. Něco takového jako Voyager nemůžeme do černé díry poslat, protože by byl zachycen v horizontech událostí a při průletu singularitou by byl rozdrcen. Takže nám v podstatě nezbývá nic jiného než studovat tyto mohutné vesmírné jevy, které jsou v bezprostřední blízkosti 3D a 2D způsobem. Fotoaparát se může přiblížit jen na nejmenší možnou vzdálenost, než následně splyne s černou dírou. Možnosti jsou tedy velmi omezené. Tím se ale také vracíme ke koncepci fyziky a k tomu, že každá černá díra je jiná. Zatím jsme sice nebyli schopni zamířit dovnitř k místu singularity, ale to neznamená, že vědci nemají vlastní teorie. Ve skutečnosti jich mají spoustu. Teorie o černých dírách.
Pojďme si projít některé z nejpravděpodobnějších teorií o tom, co se nachází uvnitř černé díry. Největší teorií je, že je možné, že film Interstellar přece na něco kápl. Černé díry nejsou pouze masy nicoty, ale za horizontem událostí a počátkem singularity by mohla být brána. Samozřejmě zde nemáme na mysli obyčejnou bránu, ale mluvíme o cestování mezi galaxiemi a vesmíry. Je možné, že černé díry jsou chybou v Matrixu a pokud se nám podaří nějakým způsobem vytvořit technologii, která bude schopna cestovat rychleji než rychlostí světla, mohli bychom se skrze jednu z nich dostat dovnitř. Je možné, že singularita není jen nicota, o které víme, ale červí díra do jiné galaxie. To už není tak nemožné, jak se kdysi myslelo. Dost možná to je pravda. Pokud ano, znamená to, že bychom kromě poznávání planet v naší sluneční soustavě mohli vymýšlet způsoby, jak se přes tyto černé díry dostat do galaxií. Na zcela opačném spektru teorií máme tu, která tak trochu pochybuje o jejich existenci. Enrico Rinaldi je vědec z Tokia, který se svým týmem snaží dát černým dírám smysl. Přišel s jednoduchou teorií, která vysvětluje všechny ty šílenosti. Říká, že to jsou hologramy. Nuže, hologramy jsou holografické obrazy, které jsou vytvořeny pomocí technologie, ale ne všechny hologramy jsou stejné. Jakýkoliv vizuální nesoulad, jakýsi přelud, může být také hologramem a když mluvíme o propasti, kterou je vesmír, je možné všechno. Rinaldi a jeho tým začali tím, že načrtli paralely s některými nejběžnějšími teoriemi o černých dírách a fyzice. Přitom si uvědomili, že všechny jsou příliš odlišné na to, aby některá z nich mohla být pravdivá. Rozhodli se tedy, že vše vyřeší, nebo se o to alespoň pokusí, pomocí modelu kvantové matice. Na to se Rinaldi specializuje, takže i když je dané téma doslova něčím, o čem nikdo moc neví, tak si byl přinejmenší metodami, které používal 100% jistý. Díky tomu přišel s teorií holografické duality. S využitím teorie částic a teorie gravitace provedl Rinaldi a jeho tým řadu různých druhů testů. Došli k závěru, že abychom zjistili, co se děje uvnitř černé díry, musíme celou věc považovat za hologram. Když si vezmeme snímky černých děr, které jsme dosud získali a promítneme si je ve 3D podobě, tak získáme mnohem jasnější a srozumitelnější představu, o co zde jde. Podle této teorie měly černé díry vždy třetí rozměr a klíčem k jejich poznání není vnitřek, ale vnější strana. Vzpomínáte si na prachové částice a plyny, o kterých jsme mluvili dříve? Ty se sem vrací. Prostor a čas, které jsou vně černé díry, se pohybují zevnitř. Jednodušeji řečeno, černá díra neovlivňuje jen to, co se děje uvnitř singularity nebo červí díry, ale také prostor, který zabírá. Vše, co jí obklopuje, je součástí rovnice. Všechno dohromady pohání černou díru a dělá ji tím, čím je. Místo toho, abychom se soustředili na jediný bod, kde je veškerá hmota stlačována, bychom se měli zabývat možností pohybující se černé díry. Samotná možnost, že černá díra se pohybuje v blízkosti planet, jako je Země, totiž není tak nepravděpodobná. Díky nedávnému vývoji ve studiích o černých dírách jsou vědci blíže než kdykoliv předtím k jejich plnému pochopení. I když víme, že hluboko uvnitř černých děr se nachází singularita, v níž nemusí nic přežít, je pravděpodobné, že by další výzkum mohl doslova otevřít dveře k novým galaxiím. Na bližší informace o nich si však budeme muset ještě chvíli počkat. Co si myslíte, že se skrývá uvnitř černých děr? Souhlasíte s vědci? Nebo máte jiné vlastní teorie? Napište mi to do komentáře. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.